Dobrý večer, já tady vemu kolem a kolem ten můj příběh. Takhle to úplně začalo na začátku před koupalištěm, rok 2001, jezdili jsme na skejtech a snažili jsme se vybudovat pro sebe nějaké lepší podmínky, což se nakonec povedlo. Získali jsme peníze od města a postavili několik železných překážek. Ale mě a Bohu Šepešku to stále táhlo do lesa na kolo, takže jsme začali stavět nelegální tráť v jednom lese u Volině, ale jak je vidět, kolo nebylo ani trochu k tomu. Táta měl určitě radost, že jsem ho takhle projížděl, a o tom, jak vypadají skoky, jsme neměli ani trochu ponětí. Ale snažili jsme se získat legální plác, což se nám nakonec povedlo v Bezručových sadech, a v červnu 2004 jsme začali stavět první dirty. Bohužel ze začátku to nevypadalo jako dirty, ale spíš jako takový kopečky hlíny nebo krtiny. Ale i to vedlo k tomu, že vznikla docela velká parta, která funguje do dneška, a na těch krtinách začaly padat první triky a my jsme to posouvali neustále dál a dál. Tak. A tohle to už je ze srpna roku 2008, kdy skoky byly na docela velké úrovni, technicky náročný. Jezdilo k nám hodně lidí, my jsme začali dělat první větší akce, třeba jako je Dirt Jam, ten bude letos už po 11. A jen tak mimochodem z téhle velké bandy, tak ty skoky naskákalo třeba 5 lidí, víc ne. Fotka z klasické brigády. Tady ve Volně je hrozně super, že spoustu lidí, co nejezdí, tak čas od času přijdou pomoct. Čeho si vážíme, ceníme, a díky tomu ty skoky fungují už 14 let na jednom místě, což prostě je úžasný. Tuhle fotku z dronu pořídil v loni v létě Pavel Moučka, který potom, co já jsem dostudoval architekturu a přestěhoval se do Budějovic, tak on se začal o skoky starat úplně sám, nehorázným způsobem. Je tam podle mě každý den a ten spot funguje, za čas mu děkuju. A po ukončení toho studia já jsem odešel do Budějovic, kde jsem potkal kámoše Vláďu Šíleného, který vymyslel, že musím založit recyklo a že to bude velký. Lidi se nás dost často ptají, co je to recyklo, a odpověď dostanou jednoduchou, to jsou emoce a je to láska. Ale kromě emocí stavíme taky kola. Ze starých kol děláme kola nová, třeba tohle je favorit z roku 63, osazený novýma dílama, sedlo Brooks, anglický, na kole jezdí majitelka Café Datel, což je skvělá kavárna v Budějovicích. Jo, takže tohle je hodně emocí, tohle kolo. To je kolo pro Moniku, která dělá svůj projekt oděvní, taky se prezentovala na Pečaku Čel v Budějovicích. A to kolo se nám vůbec nedařilo. Dopadlo to nakonec tak, že kolo jezdí, ale kluci v dílně se ho pomalu báli dotknout. Krom kol děláme závody. Tohle je městský závod, říkáme mu LA Cat, je to závod ve městě, kde nemáte danou trasu, ale jenom checkpointy, které musíte projet a na nich splnit úkoly. A záleží na tom, jak moc znáte nebo neznáte město, potom se vítězí. Tady je vidět jeden z úkolů, který byl obvazem, který jsme dostali na startovním balíčku, tak byl zachránit Dana, který na nás čekal. Ale většinou startuje docela dost lidí, třeba 30-40, tak si dokážete představit, jak moc obvázaný Dan byl po těch 30 závodnicích. Další naše akce, tradiční Full Moon Ride, výjížďka při úplňku. Úplně ideální, super akce, v klidu projedeme městem, bez jakýchkoliv povolení, bez zbyteční byrokracie, prostě cyklisté cyklistům. Tohle je akce, kterou děláme tady ve Volini, je to triatlon, závod, ve kterém nejde o vítězství. Ceny rozdáváme formou tomboly a úplně nejvíc si vážíme to, když závodníci přejedou v nějakém kostýmu nebo v masce. Další závodný závod, který pořádáme, je v Elčovicích u Čkyně, takzvaný Kelťák. Běžíte 4 km do kopce na bývalý keltský hradiště a potom zase 4 km z kopce k řece, večer
Klasicky bývá oheň, kluci hrajou na kytary. A jo, to se běží zítra, kdybyste chtěli. A kromě sportovních akcí, tak se nevyhýbáme ani kultuře, děláme koncerty, snažíme se vybírat zajímavá místa, zajímavé interprety, ale bohužel ne vždycky to každý ocení. Jako tady malý klučina, nějak je to fotka z koncertu Cars and Trains u Karmáška. A tohle je takové naše nejoblíbenější akce, poslední dobou Gold Sprinty, závod na cyklistickém trenažéru, sprint na 200 metrů, většinou to trvá 20 vteřin, jeden na jednoho, sestavili jsme si to sami, elektroniku nám kamarád Honza Popelku naprogramoval, všechno to funguje, to super. Tohle jsem já na Gold Sprintech v loni v létě, na akci Lidé město, město lidem, tam jsem byl nejrychlejší. A pokud si to chcete zkusit, tak můžete, myslím, příští sobotu v řemeslném workshopu ve Volini. Třeba budete rychlejší než já. Tohle jsou skici, které vznikly letos v únoru a u těch skic jsme si s mojí přítelkyní řekli, že chceme odejít z ateliéru, kde jsme dosud pracovali. A 4 roky potom, co jsem já vystudoval architekturu, tak jsme si založili vlastní studio, my dva architekti. Zatím nemůžu ukázat žádné hotové realizace a přišlo mi divný tady ukazovat vizualizace projektu, protože jsme úplně na začátku. A úplně nakonec Kolo, Káva, Iveta, věci, které nás spojují, protože architekti mají rádi kávu, cyklisté mají rádi kávu. A to je vše, chtěl bych vám poděkovat. Koukněte na náš web recyklo.net, my dva architekti.cz. Díky.